Na Nesmeni probíhá celá řada specializovaných kurzů, tréninků, ale co má dělat člověk, který nikdy na žádném sebepoznávacím kurzu nebyl a přesto cítí, že by chtěl začít rozvíjet svoji spiritualitu? Co by si Ludmilo doporučila? Já bych jen upřesnila to slovo spiritualita. Já tím rozumím rozvíjení jakoby vnitřního pochopení, vnitřního života. A právě pro tyhle lidi je kurz sebepoznávání, osobní rozvoj a kreativita, takhle se to jmenuje. Děláme ho už řadu let a trvá 4 dny a za ty 4 dny tam může člověk potkat, nebo ne může, potká několik lektorů s různými tématy a různými přístupy. Může si jakoby vybrat, co ho osloví a pak v tom pokračovat. A kromě toho, právě proto, že to trvá 4 dny, tak vlastně najde hodně přátel různých profesí, různých věkových kategorií. Z jednoho takového kurzu se nám vytvořila skupina, která si založila svoji facebookovou stránku a dodneska sdílejí již několik let. Sdílejí a vzájemně se podporují v těžkých životních chvílích. Pravděpodobně účastníci hodně zažijí. Mohla by si konkrétněji přiblížit, co je součástí kreativity, jak to probíhá? Petře, tohleto je možná otázka pro tebe. Já mohu... Na Ostrojdem. Ty tam vedeš jednodenní program. Co vlastně lidi z toho programu dostanou, nebo co si můžou odnést? Tak to téma je vztahy a komunikace, takže vše, co se týká tohodle, a kdybych měl vypíchnout 2 věci, tak odejdou z dovedností nebo z chutí o sobě otevřeně mluvit. Tak co cítí, protože my jsme dneska většinou žijeme v nějakém strachu, furt se bojíme, že když něco někomu řekneme, že se třeba naštve, tak jedna schopnost je mluvit otevřeně, slušně, ohleduplně, ale mluvit. A druhá schopnost je se domlouvat. Domlouvat nad nějakými tématy, kdy dneska je to spíš argument a hádka, tak se učíme trochu jiný způsob. Jak možná naslouchat, jak dávat dohromady myšlenky, jak se ochytřit názorem druhýho. Tak to je můj den. A Petře, ty vedeš coachingové programy a taky si napsal knihu Člověk a čas, která spojuje manažerský a spirituální přístup. Jak jsi se k tomu vlastně dostal? To už je strašně dávno, tak já jsem původem to, čemu se říká ajťák, a prostě jsem v praxi zjistil, že ty 0 a 1 na lidi nefungují. Takže jsem hledal nějaké zdroje, či za socialismu, které jsem teda nenašel, až jsem našel tebe. Nic lepšího nebylo, takže ale bylo to hodně dobrý. A měl jsem tu výhodu, že všechno, co jsem se dozvěděl, jsem hned mohl dělat v praxi. Takže to byly počátky. A pak jsem zjistil, že ostatní některý zajímá to, k čemu jsem došel, a tak je ze mě coach, lektor, konzultant, poradce. Děkuji. Já bych ještě doplnila tu tvoji otázku odpovědi na zbylé dny. Ještě tam jeden z lektorů je doktor Kobylka, který je psycholog a otužilec. Škoda, že už tyhle kurzy kreativity nejsou v únoru, protože to byl velký zážitek běžet s ním k rybníku, vysekat led a skočit tam a vyskočit o 5 let mladší. Ale teď jsou v červenci. Ale doktor Kobylka, jeho program je takový ty základní psychologické znalosti o sobě. Jako uvědomit si, co všechno, svoje postoje, svoje motivace. A pak je tam ještě orientace na životní scénáře, na to, jak mě vidí druzí, jak já vidím druhé. Trochu se zbavit těch brýlí, které nefungují. Kdybyste každý z vás měl říct 1 nebo 2 slova, kreativita, co lidem dává do jejich života, co to je? Autenticitu. Naplněnost.
A ty, Petře? Teď myslíš ten kurz nebo to slovo? No, kurz, myslím. Ten kurz. Zase každému, co potřebuje, co potká, to je taková plejáda lidí, návodů, provokací, takže každý si z toho odnese, co potřebuje. Někdo najde přátelé, někdo najde nějaký vzorec, který chce změnit, někdo udělá a pochopí, že to, co dělal, nebyla chyba, ale bylo něco. Tak. Mně napadá ještě osvobození velké, cesta ke svobodě a důvěra k sobě i k druhým lidem. Vlastně pro tu skupinu, která se vždycky autenticky sejde, tak se vytvoří něco, co se nedá napodobit a je to rozvojové prostředí pro každého, ve kterém každý čerpá ten svůj vlastní zdroj. Tak já vám děkuji za rozhovor.